V dnešní náročné době chce i žena působit působivým dojmem a hlavně tedy se přitom musí zaměřit na jednotlivé složky, jako jsou vlasy, jako jsou kožní problémy. A zde nám v tomto případě bylinky mohou velice pomoci při různých druzích problémů, ať je to při akné, ať je to u problémech s vlasy, ať je to u kožních problémů, jako jsou ekzémy, lupenky a tak dál. Zde bylinky mohou být velice účinné. Také u kožních problémů můžeme využít řady bylinek, které nám řeší jednak sklidnění pokožky, ale jednak třeba problémy i s vlasy. Takovým prostředkem, který má široké spektrum účinku, je měsíček a zde v tomto případě využijeme květu měsíčku do měsíčkového oleje, který sklidňuje pokožku a zlikviduje prostě i takové ty problémy, které se na pokožce vyskytují. Takovým prostředkem, který má široké spektrum účinku, ale který je prostředkem nejenom na kožní problémy, ale zároveň na cévní problémy, lymfu, je centela asiatica neboli zvaná gotukola. Je to prostředek, který zároveň působí na kožní problémy, sklidnění kožních problémů, ale i na ty ostatní, jak jsem jmenovala. Dalším prostředkem, který se využívá jednak do směsí, jednak i samostatně, je lnice, která prostě do kožních různých výluhů je nezastupitelná. Takže to je lnice květel, máme tady i koncentrát. Jestliže chceme vlasy prostě tak nějak sklidnit, zlepšit stav a tak dál, tak je na prvním místě nepostradatelná lichořežišnice. Lichořežnice větší, která se zpracovává do výluhu jednak na vnitřní užití, ale zároveň je součástí spreje lopuchu, který obsahuje též kořen kopřivy a kořen lopuchu, ale ta lichořežnice je jeden z nejlepších prostředků, který tam funguje. Pro zlepšení stavu pokožky, dále zlepšení stavu vlasů, máme bylinky, které jednak můžeme použít pro vnitřní použití, které nám přes krev zlepšují tento stav. A tam na prvním místě bych jmenovala houbičku penízovku, která regeneruje slinivku a ta zároveň řídí sliznice. Pak dále z těchto prostředků, který je opravdu značně použitelný, je se šlahounu píru, který zároveň tedy pomáhá při řešení sliznic a i pokožky. Takovým prostředkem, který zlepšuje stav pokožky a sliznic, je také gotukola. Jestliže je problém v krvi, jestliže je problém třeba zánětlivý, tak se musíme zaměřit například i na očistu střev a například i na očistu parazitálních záležitostí a tam máme prostředek zvaný Helmifit, který pročišťuje střevo. Zánětlivé stavy celkově v organismu pomáhá řešit a řeší tinktura z olše a celkově zlepšuje stav sliznic tinktura z pupenu černého rybízu. Jestliže chceme zlepšit stav vlasů, tak jsou odedávna využívané tři bylinky a to je lopuchu, kořen kopřivy a lichořežišnice. A tady je prostředek, který soustředuje všechny tyto tři bylinky a je jedním z nejvíc využívaných prostředků na řešení problémů s vlasy a zároveň i s pokožkou ve vlasech. Na potírání vnější kožních problémů, na zlepšení stavu, je velice využívaný grepový olej, který jednak likviduje plísně, ale který zároveň i zlepšuje další problémy pokožky. Mast psorikalis obsahuje několik bylinek, z nich je nejlépe prostě působící kalisie, ale máme tam další i bylinky, které působí na kožní problémy. A je to mast, která je využívaná hojně, ať už u ekzému, nebo i u psoriáz lupének. Tam, kde je zánětlivý stav na pokožce, to znamená i u křečových žil, prostě u zánětu pokožky je využívaná mast z olše, olšová mast.
Lopuchový olej můžeme využít už od toho nejnižšího věku, kdy se nám objevují na pokožce různé ekzémy, různé problémy. A je to olej, který je z kořene lopuchu a zároveň i z květulnice. Když jsou problémy už těžšího rázu, tak na potírání můžeme využít mast, která obsahuje molekulu života a která se nazývá matuzalem. Je už to prostředek, který je silně působící a trochu i finančně náročný. Dalším prostředkem, který nám umožňuje zlepšit stav pokožky, ať už od toho nejnižšího věku i u dospělých lidí, je koncentrát těch nejlepších bylinek, který můžeme využít jednak v koupeli, anebo můžeme i nastříkat na pokožku. Je to bylinný sprej na pokožku kůži. Další informace o bylinných produktech firmy Naděje najdete v knize Byliny léčí.